Čaute, tu je... víte kdo? Nevíte, víte. Já to vím? Ne, nevím. Ne, opravdu je tu Šílený doktor. Konečně bych mohl nahrát pořádně jako pomalu 10minutové video, protože mi nepůjde, natáčím to přes Bandicam a nemám ho koupený. Takže proto chci to teďka zkusit, protože teďka mi to celou dobu nešlo, že jsem měl místo na disku a ani to není pravda, jako, tak to vůbec nechápu. Jsem to zkusil dát někam jinam, abych to nahrával, ale kdybych to už končil teď, tak mi to neto. Tak mi to jako neto, ne... To, prostě mi to bude celý, ale když to natáčím těch 10 minut, jak chci, tak to mi nejde. To je blbé, že ano. Jak se nám to nějak seklo ve vzduchu, jak byl? Ostrov. Nejdu tam, protože tam se budu zabíjet. Dáme tady obsazovat, to nebude moc záživný. No, to už tady máme pomalu celou mapu, ne? Počkat, špatný tlačítko. Papa? Jo, enter. Počkat, jako vážně. Jako vážně, už tady nic není, jo. Nic. Všechno už je naše! Hej, jsme nej! Všechno je zelených, wow! My jsme nej! Tak to jsem fakt neviděl. Jsme jako zelení obsadili celou tuto část, která byla zasvěcena tomu vojně gangu. A než nikdo to, tak to bude dlouho. Takže... Tak tohle je i takový speciál! Jdem si zazávodit, nevím. Já vím, jak si získat Sancheze. Teďka mě to napadlo, že si se Sanchezem portnu se na Drak LV. A půjdu tam s tím Sanchezem, haha. Mějka napadlo, jsem dobrý, co? Ne, já vím, že jsem blbej. Jako co se tady mám zaměstnat, jako mechanik, to nechci být. I když, ne, nechci. Ale já bych se chtěl k závodům. Ne, jako jestli jsou u toho, té pokladny, tak to jděte do prdele. Mě tam fakt jsou. My jsme celou dobu běželi pryč. Tak to je dobrý, no. Tady máme jít. Takže, tady si, oni tady nejsou. Jako, tady by měly být mašiny. Tady nejsou nikdy žádné mašiny. No, tak si zatím tady budeme běhat, než se tady nějaká objeví. Longboard, braille. Uvidíte, jak všechno dáme, jo? Všechno. Všechny přikážky dáme. Tam neskočí, jo. Jako, proč tady není žádná motorka, s kterou bych si mohl zazávodit? Longboard, braille, celá. Mám se skvěle. Longboard, braille. Celá republika ví, že mám se skvěle. Longboard, braille. Tak nic, tak tady budeme běhat. Promiňte, já jsem zapomněl, že možná toto video nebude. Uvidíme. Tak, pěkně, tuhle překážku jsme dali, teďka tohle, jo. Juhu, preskočili, juhu. Zase tohle. Tohle to fakt jako, no, i když, jako, myslím tuhle tu překážku, co je tady. Tady se takhle obrátíme a uvidíte, jak to dávají parkouristi. Vyskoč, na to, vyskoč. Slez takhle pěkně, no. Pojď sem a tady se za to se chytíš, jo. Ty, mamo. Hej, ne, vylez tam. Longboard, braille. Já nevím, já si nemůžu pomoct teďka, fakt, že promiňte, omlouvám se, jestli toto video nebude. Ale vidíte, dáli jsme to, zase koukneme se, jestli už tam jsou motorky. Ale já si myslím, že ještě nebudou. Nejsou, tak zkusíme lomeno. ND Le a V. Ne. Ick
Stadion. Ne, nevím. Jak odejít, to je v háji, lomeno le a ve. You wanna rain. Já chci nějak odejít. Dělej, odejdi. Tak nic. To jdem proběhnout, to chci ty. To mám ukážu, jak to úplně proběhnu, jo. Vidíte to, ty vole, já jsem tu dal. Čumte, jo, tohle to dám rychlejš než, no, nebo čumte. Koukejte, nebudu zprostý. Počkej, to bych chtěl vyřešit, jako fakt. To mě štve. Já chci jít pryč ze stadionu. Lomeno le a ve. Počkat. Kids. Stadion. Tak nevím, jak vylíst, tak asi dáme lomeno. Kilo, no nebudem se, no. Tady myslím, že budu mít tu a... Počkat, tady jsem zase něco, no už to mám. Kilo, tak. Hej. Longboard. Ano, jestli nevíte, co to je longboard, tak si to zjistíte na internetu. Ne, nebudu na vás hnusný. A... PewDiePie. Ne, longboard je skateboard, ale dlouhý. To je to long, jako dlouhý, board. A tohle bude konec toho začátečního dílu.